Zdravíme vás, Jaru a Mango. A nedávno jsem zveřejnila video, jak Mango krásně přistupuje ke schudkům. A vám se to líbilo? A tak jsem si říkala, že vám ukážeme, jak jsme to naučili a jak se nám to vlastně povedlo. Že? Jdeme na to! Základem tohohle cviku je to, aby kuň uměl stát za každé situace. Takže já vlastně čistím bez uvázání, pořádně kde má povel stůj, aby věděl, že prostě povel stůj je, že se ani nehne. Takže tím jsem začala a to můžete trénovat opravdu třeba tím, že nebudete koně uvazovat, budete ho nechávat jakoby odloženého někde a prostě ho necháte stát. Tak Mango, stůj. Tak. Další věc je, aby se nebál těch schůdků, ze kterých chcete nasedat. Já používám takovéhle železné schůdky, takže ať už je položím vedle něho. Nebo z druhé strany, aby věděl, že když nasedám, tak prostě musí stát. Třetí krok bylo, že jsem si Manga k těm schůdkům přiváděla, aby se u té schůdku naučil stát rovně. No a co k tomu budete potřebovat? Budete k tomu potřebovat koně, nějaký bičík, nebo nějakou hůlku, nebo nějaký klacík a dlouhé vodítko. Já jsem to začala Manga učit nejdřív tak, že jsme po malých krůčkách začali ustupovat zádi. To znamená, vzala jsem si bičík, koně, vodítko jsem si dala takhle na tu druhou stranu. Tak. A řekla jsem povel ustup. Výborně. Tak. A odměnila. Tak. A tady tím jsme vlastně začali. Dobře. Druhým krokem bylo, že jsem si vzala schůdky a postavila schůdky ke koni. A naučila se Manga ustupovat ke schůdkům.
A já mám teda štěstí, že mám chytrého koně, protože to prostě Mangovi došlo, co vlastně po něm chci. Takže když jsme ustupovali, pak jsem nasedala ze schůdku, pak jsem vlastně ho přistupovala ke schůdkům, tak najednou prostě jsem ukázala bičíkem a on mě prostě přišel krásně z jakéhokoliv místa jsem vlastně chtěla a bylo to. Tenhle ten návod může být pro vás přínosný, můžete to zkusit, třeba vám bude fungovat trošičku něco jiného. Já jsem jenom přidala vlastně svoji vlastní zkušenost, jak já jsem to Manga učila a budu ráda, když pošlete nějaký další tip, co byste nechal Mango naučit a zase to můžeme zkusit, zase budu mít pro Manga nějakou novou možnost ho zaměstnat. A můžete se pak těšit na nějaký další video na triky s Mangem, co jsme ho zase dalšího naučili. Takže vás zdravíme, ahoj, Petr Jaru a Mango.